borci, takže já se vám tady pokusím vysvětlit, jaký nastavení konfigy. Věřím tomu, že to všichni znáte, máte to už asi nastavený, nevím, no, těžko říct, právě kvůli tomu to natáčím, abych to nemusel říkat každému zvlášť. Takže úplný základ začnu tady tím ve Steamu. Když si kliknete na to goučko vlastnosti, tak tady v tom obecným máte vlastně nastavení možnosti spuštění. Jo. Takže rozkliknete a tady máte kolonku na ty příkazy. Tady ty příkazy já jsem si našel na YouTubeku, není to z mojí hlavy, tak jako v ostatní konfigy, co mám tady ukazovat, jsou to prostě z YouTubeka, co jsem si našel od prohráčů, od profíků a tak, takže dá se říct, že není to všechno z mojí hlavy a rozhodně není to nic, co by vám k tomu uškodilo. Takže, abych se přiznal, tady ty první tři nevím, na co jsou. Takže k tomu vám asi nic neřeknu. Každopádně tady to frek, to znamená frekvence, a to tady se nastavuje, na kolik snímků vám ta hra poběží. Jo. Takže dělá se to podle monitoru, pokud máte 60 Hz monitor, napište tady 60, pokud 120, 140, tak prostě tady to číslo. Další tady to no vid, to znamená no video, je to vlastně, když spustíte hru, tak se vám tam ukáže ta debilní ukázka. Jo, většinou se tomu každý lekne, protože ten zvuk to je šílený. Takže tady tím se to vypne, je to pak taky pohodlnější. A pak ještě tady to hide, to znamená, že vám to v procesech nastaví u goučka vysokou prioritu. Jo, takže pro příklad, když si zapnu procesy, tak dejme tomu třeba tady uTorrent, nastaví prioritu a on má tu automaticky na tu vysokou. Jo, takže ta hra prostě bude co nejstabilnější. Jo, jsou to takový detaily, ale prostě myslím si, že tady ty nastavení jsou výborný, aby to prostě bylo všechno na 100%. Teďka tady v CSku budu mluvit o tom, když budete mít čas, budete se chtít učit smoky, granáty, nebo prostě si prostudám mapy. Ideální věc dát si offline spoty, jo, kompetitivní je to úplně jedno. Dám teďka teda ten overpass, o kterém budu tady dneska mluvit. Jo, dejte klidně bez botu, je to absolutně jedno. Určitě bych vám chtěl ukázat nastavení obrazu. Je to docela sranda, protože paradoxně ten nejlepší obraz je vlastně, dá se říct, na to nejhorší nastavení. Nevím, proč to tak je, to neumím vysvětlit. Každopádně na YouTubeku jsem to našel v hodně videích, tady to nastavení. A dokonce, když streamoval Get Right, tak si nastavil obraz, takže to otevřel, bylo všechno vidět, jak to má nastavený. Tak to měl přesně takhle. Takže když to takhle rozeberu postupně, jas určitě úplně doleva, aby vám to prostě vysvětlilo ty temné místa a tak. Takže určitě doleva. Potom ten režim barev. Nevím, to je individuální. Já třeba hraju na tu televizi, protože je to všechno světlejší. Je to podle monitoru, no. Já mám třeba monitor šitku, který mi moc teda ty tmavý místa nevykresluje. Třeba měl jsem dřív problém vidět prostě CTčka. Třeba na CT spawnu jako na tom Dustu a takhle, když byl za tou bednou, prostě fakt jsem s tím měl problém, než jsem to tady nějak nastavil prostě. Takže já třeba na tu televizi. Pak další důležitý 4:3, to doufám, že hrajete všichni. Jestli ne, jestli hrajete na 16:9, určitě to dá na 4:3. Tam je totiž možnost, že když si to dáte na 4:3 a dáte si tady to rozlišení, tak budete mít černý pruhy na bokách. Jo, ale to se dá taky vyřešit. To se pak dělá v nastavení grafiky, takže to určitě není problém. Takže pokud by to někdo neměl 100% si dá tohleto. Je to obrovský rozdíl. A hlavně jezdí strašně mě do dálky, že jo. Jo, to je prostě strašná výhoda. A slyšel jsem, že i to je lepší prostě v tom pohybu, v tom aimu, jo. Že na 16:9 třeba chcete udělat svisle nahoru, teda svisle šikmo. Jo, prostě jede vám to jinak, jo. Takže nevím, co je o tom pravdy, ale slyšel jsem, že to tak je. No, jdeme dál. Celá obrazovka, to je jasný, tohle nic. Potom souhrnná kvalita stínu, jo. Každopádně velmi nízká, je to přesně to, že když máte nějaký ty tmavý místa a je tam špatně vidět vlastně ten protihráč, tak vlastně tím, že to dáte na nízkou, tak ten stín tam bude co nejmenší. Jo. Potom tady kvalita modelu textur může být na střední, efekty shader na nízkou, vícejádrové vykreslování určitě zapnout. A potom tady to, ten multisampling, nevím no, někdo to má třeba úplně vypnutý, ale já když to třeba mám, tak
dá se říct, že celá mapa mi bliká, jo, takový textury je to fakt dusný, takže já třeba hraju aspoň na to 4krát. Na to vykreslování, nebo vyhlazování teda, no, na to 4krát. Jo, potom tady ten režim filtrování textur, určitě biliardní, to mají taky všichni na YouTube a tak. A tady to FX a A zapnout a tady vypnout, jo. Takže to je takhle, je to individuální, jak chcete, no, zase nemusím říkat, že to máte ať si to dáte přesně takhle, ale takhle to mají prostě profíci, no. Zjistil jsem jednu zajímavou věc, že jsem se díval na to video, co jsem natáčel, si to všechno v pořádku, tak měl jsem tam černý okraje. Jo, je to tím, že to nahrávám 16:9 a hraje za pláž 4:3. Takže je to docela sranda. Přepl jsem to teď do 16:9, takže byli to i v pohodě, jo. Takže já vám teďka ukážu těch pár konfigů, co vám pak pošlu, nebo překopíruju do toho popisku videa. Začnu konfigem, co se jmenuje Jump Through. Je to na smoky a pokusím se vám to vysvětlit. Jde o to, že ten smoke letí vždycky stejně a hlavně dostane ten největší speed, co z ní můžete vytáhnout, jo. A funguje to tak, že prostě zabíříte, odesíte smoka a pak když zmáčknete tu klávesu, na který to máte nabindovaný, tak ten smoke se vyhodí sám v tu chvíli, kde mám úplně ten největší skok, prostě ten horizont. A ten smoke se i sám uvolní, jo. Stačí fakt držet jenom to levý tlačítko, máčknout to a on se uvolní sám a letí. A hlavně to nejdůležitější, on poletí vždycky stejně. Jo, už vám to tady ukážu. Jo, vidíte tu trajektorii, prostě vždycky stejný. Hodí se to třeba, když chcete na miráži smouknout z té spavnu to v okno, tak bez toho to neuděláte, jo. Jsme to zkoušeli s Jardou, on hodil 10 smoků. Z těch 10 to tuším trefil 3krát, jo, takže tohle je prostě jistota. Je to výborná věc a není to jenom tady, hned vám můžu ukázat jeden třeba tady z té spavnu. Když třeba chceme rushnout long a chceme si smouknout ten mid, jo, tak se stačí opřít o to auto, zaměřit na to světlo, dát to do výšky tady té hrany, jo, zase jump through. Jo, a on to má nádherně doletí sem. Jo. A je to prostě na 100% smoklý, no. Tady ten prostě nemá šanci, že jo. Jo, já se pak, ještě vám to pak ukážu ve Windowsu, jak ten jump through dát do jaký složky, jak to tam nakopírovat, jak to do té hry vložit, to vám všechno ukážu. Další config, co vám ukážu, já tomu říkám AVP switch, ale má i víc jiný význam, já teda to ještě jednou resetnu. Koupím si třeba takhle M-ku. Nebo pro mě si koupím to vyplo, abyste věděli. Třeba pro toho, kdo to bude hrát. Jo, tak tady jde o to, že když mám ten jeden zoom, ne ten druhý, jenom ten jeden, vystřelím a to Ečko zmáčknu, tak on se mi vlastně přehodí na nůž a zase na to zpátky, jo. Takže tady je výhodou toho vypa, když vystřelíš, zmáčkneš to Ečko, tak nemusíš dělat tohle, že jo. Jo, takže se s tím rychleji střílí. Jo, třeba když máš takhle dvakrát, vystřelíš a hned tě jde třeba na blízko, tak vystřelíš, switch a třeba no-scope, no. Jo, je to taková vychytávka, jestli si na to zvyknete, já to mám třeba na Ečku, s tím, že defuzuju F-kem. Jo, ale pro mě to má třeba úplně absolutně nejvýznam. Takže já si vezmu tu M-ku a vysvětlím vám, na co to je. Doporučoval bych se vám to naučit, protože je to fakt strašná výhoda, protože v té hře víceméně jde vždycky o každou vteřinu. A já se vždycky snažím být všude nejrychlejc, jo. A pro mě to má význam ten, protože to funguje tak, že když to Ečko podržím, tak držím nůž. A když ho pustím, tak mi to vrátí to, co jsem měl naposled, jo. Takže když budu mít pistolku, máčnu Ečko, pustím jo, tak zase zpátky pistolka, jo. Takže já to používám na to, abych prostě co nejrychleji si doběhnul, jo. Takže dejme tomu prostě tady pro příklad, poběžím, tady vidím, že nikdo není, tady by někdo mohl být, beru M-ku, pustím to, jo. Zase nic, beru nůž, tady někdo může být, beru M-ku. Nikdo, nůž, jo, zase utíkám, tady už, jo, zase M-ku, jo, prostě takhle to switchujete, jo. Je to prostě výborný, že dřív doběhnete na ty plenty a hlavně dá se to využít i jako v druhém případě, když tady za T budeme prostě rushovat ten mid nebo poběžíme, tak tady když to vytáhne jedno CT, zabijem ho, tady už třeba vyběhne druhej, jo, a už mě střílí a třeba zrovna v tu chvíli přebíjím,
jo, už mě střílí a já okamžitě vezmu ten už, vyskočím a dokážu mu utíct, jo. Protože vsaďte se, že když budete držet M-ku a uděláte tohle, tak neutečete. Ale když uděláte tohle, tak máte dost velkou šanci, že to ještě přežijete třeba s 30 hápkama. Jo, takže fakt bych hledal v tomhle pointu a byl bych rád, kdyby se to naučil každý, no, protože je to fakt strašná výhoda. Potom další config, ještě jednou to tady setnu. Let's go! Další config je na smoky a funguje to tak, že vám to mění crosshair. Takže já když se třeba někam postavím, a tam třeba na C, že zamířím, zmáčknu C, ono mi to takhle krásně změní ten crosshair. Já třeba, když to tak vezmu, tak kde se to dá využít, tak snad asi jenom na DAS 2, když chcete smouknout z té spavnu ten Xbox na midě a jít short, aby vás nemohlo sundat to vypo. Tak tam jsem se to naučil, že jsem si našel místa, kde to hodit. A hlavně je to výborný na to, abyste chápali vůbec ten smysl, k čemu to je dobrý. Tady jde o to, že když míříte třeba také do nebe, jo, tak tady nemáte žádný záchytný body, jo, většinou. Ale třeba tady by se třeba našli, jo. Nevím, no, i když asi ne. Ale jde o to, že když si to zmáčknete, tak tou vodorovnou čárou si třeba také najdete na ten komínek a tou svislou tady na tu hranu, jo. A podle toho si to dá hodit. Takhle jsem to naučil na tom Dustu. A klidně se můžeme naučit, nebo někdo může prostě vykoumat takovýhle speciální smoky, jo. Já jsem teďka pokusím ukázat ty konfigy. Je to úplně jednoduchý. Musíte samozřejmě vědět, kde máte nainstalovaný CS. Jo, jestli to máte v program filesech, nevím. Každopádně ta cesta k tomu je Steam Apps, Common, Counter-Strike, CSGO, CFG. A tady v té CFG se to právě všechno nastavuje, jo. Sem třeba do té složky se právě dává ten, jak jsem dával exec training, jo, to je ono. Takže to vám pošlu a ten si musíte skopírovat sem, aby vám to fungovalo. Další věc, já to tady mám pak rozdělený, abych to měl pořádek, takže já tady mám svoji složku na konfigy, pak to tady mám rozdělený na ten AVP switch, prostě jak to měl pořádek. Jestli chcete, můžete si to udělat úplně stejný, ale to pak vám třeba pošlu jiný video, jak si to udělat, aby to bylo prostě stabilní, aby to fungovalo. Každopádně, jestli se vám to nechce, stačí otevřít ten auto exec a tam pak vlastně stačí skopírovat to, co vám taky pošlu, nebo napíšu pod to video, nebo vám to můžu poslat jako soubor. A je to ten AVP switch, to je jenom tady na 3 řádky. Tady sem se píše klávesa, kde to chcete mít. Jo. To samý ten crosshair smoke, jak to vám není crosshair, to samý taky. Jo, takže, když to tak vezmu, prostě stačí to exeku jenom takhle kopírovat pod sebe, no, já tady mám ještě, nevím, co to je, tohle asi smažu, protože jsem si chtěl nastavit crosshair. Jo, takže stačí to kopírovat sem. A koukám, co tady mám dál. Potom vám můžu doporučit, můžu vám poslat ještě tady na zvuky. Je to výborný config, který taky používají profíci. Dá se tam vlastně nastavit, nebo nastaví se to tak, že třeba vlastní kroky jsou potichu, kroky cizích jsou na hodně, jo, pak to vypne nějaký pičoviny, ty vrtulníky, nebo co tam lítá, jo, prostě krásně to nastaví zvuk, no, abyste dobře slyšeli. Na to, když si dáte normální nastavení zvuku, tak vám to nejspíš přehodí tady na sluchátka, jo. Já teda jsem zvyklý hrát na 5.1, protože prostě se mi zdá, že líp slyším do stran, dopředu, dozadu, ale je to na vás, jo, pokud jste zvyklí na sluchátka, nechte si tam je, každopádně doporučuji to zkontrolovat. Ještě teda zmíním jednu věc, že kdyby vám ten autoexec nešel... No a pak když si ten autoexec že přes tu konzoli spustíte, tak si dejte pozor na jednu věc. Protože většinou není nadefinovaný, který program to otvírat. Tak je to úplně jednoduchý, klikněte pravým, otevřít v programu a vyberte WordPad. Jo, tam se vám to krásně spustí a prostě to v tom funguje. Zvuku doporučuji další věc. Já teda nevím, jakou máte zvukovou kartu, ale já to mám tady přes tu Realtek HD. Takže když si to otevřu, tak doporučuji si to nastavit tak, jak máte to ve hře. Když to máte na ty sluchátka, tak si dát stereo. Já to teda hru na těch 5.1, tak to mám nastavený na 5.1. A hlavně důležitá věc, když si dáte ten výchozí formát,
tak si dejte tu největší kvalitu. Jo, úplně na doraz, ať ten zvuk je prostě co nejlepší. Pokud Jinak nemáte ten reál, tak máte nějakou jinou. Myslím, že se to dá udělat ještě takhle, že dáte ovládací panely, hardware a zvuk a pak si tady najdete to, co máte jako výchozí zařízení, dáte si vlastnosti, upřesnit a tady se to dá udělat taky, jo. Takže tady prostě nastavit to největší a určitě to poznáte ten rozdíl, že budete daleko líp slyšet. Ještě CFG, jak jsou tady ty konfigy, tak já vám pošlu tady ten trénink, buď vám to můžu taky skopírovat, nebo prostě poslat tady ten textový soubor. Tak tam jde o to, že tam jsou vypsané příkazy, který parádně nastaví server na to, když si chcete prostě jen tak brouzdat po mapě, učit se smouky, házet si granáty a tak různě, jo. Tak ho musíte dát sem do toho CFG, aby tady byl. Jinak pokud si to chcete vlastně zapnout ten server a trénovat si ty smouky, taky. nebo tak různě běhat po té mapě, tak... Když to chcete pak ve hře spustit, tak si dáte konzoli, napíšete exec a to exec znamená, co chcete do té hry vložit, jo. Takže napíšete exec mezera a pak ten textový soubor, jo. Takže napíšu trénink, enter. Move it, move it. A ono totiž, já už jsem to dal předtím, takže to nebylo vidět, ale dole vlevo se ty příkazy objeví, jo, tam to právě všechno ukáže, co se nastavilo. A je to výborný v tom, že v první řadě čas se nastaví na hodinu, takže nejste nějak omezený nějaký 2 minutami, aby se vám to vypínalo. Dál začínáte s 16 000, takže můžete si nakoupit, co chcete, můžete lítat, já to tady ještě dám jednou. Tak si to nakoupil tady ty nejdy. Jo, jsou tam třeba zapnutý tady ty trajektorie, jo. Že vidíte, kam to letí, akorát tady je jedna nevýhoda. Že když si to dáte jako hrát s přáteli, jako nenáročnej, tak to vidí jenom ten zakladatel serveru, jo, což mě docela sere. Nevím, jestli se to dá nastavit, ještě se mi to nepodařilo, nikdy jsem to neviděl. Jo, takže abyste se pak nedívali, proč to nejde, jo. A já nevím, co tam je pak dál, prostě parádně to nastaví ten server, no. Tak já začnu s těma smoukama. Ukážu vám všechny, co znám. A byl bych rád, kdybyste se všechny naučili, jo, je to fakt strašně důležitý. Protože pokud si to rozdělíme tak, že nás bude třeba 5 na Bčku a každý smoukne něco a stane se, že ten jeden bohužel mu nevyjdou peníze a ten smouk mi nebude, tak je potřeba, aby to všichni znali. Aby se to dalo nějak vyřešit jinak a prostě mohl to smouknout, když tak to místo někdo vyhne, jo. Takže já začnu tady od té spamnu první smouk, jak smouknout ten začátek midu odsaď. Tak zamířit na to světlo, na tady tu hranu, jo, jump throughem, jo. Tady je právě o těch smoukách je strašně důležitý si tu mapu fakt zapnout a vyzkoušet si to, protože mám to vyzkoušený. Je to fakt strašně důležitý ta praxe v tom, protože pak se stává ta věc, že když jste vlastně uprostřed zápasu, jo, je tam to napětí, prostě nevíte třeba v tu chvíli, co se děje a chcete to smouknout. Jo, tak se stane, že třeba zamíříš sem, jo, a pak třeba úplně zapomeneš, že máš dát jump through a hodíš to takhle, jo. Prostě to je úplně normální věc, jo, to mám vyzkoušený, to se prostě stává, takže fakt třeba si tu mapu zapnout a každý tady ten smoke, co vám ukážu, aspoň si ho třeba 20x, 30x hodit, aby to bylo fakt na 100%, no. Tak já počkám, než mi to tady vyprchá, protože vidím hovno. Tak zmizni. Jo, takže první na světlo, na ten okraj, jump through, jo. Teďka vyběhnu a já si myslím, že to... Jo, a bouchlo to teď. A ono to nádherně takhle smouknete mid tady, jo. Takže to je první smoke. Další důležitý smoke. Když půjdeme v 5 na to Bčko, jo. Tak, jeden to musí smouknout odsaď, takže se zapře o ten sud. Prostě nesmí se pohnout, jo. Zapřenej. Zaměří si na tady ten okrajík toho, nahoru. A navrch toho druhého semaforu. A ono zase to bouchne tak nějak v tu chvíli, když sem přiběhnu. A nádherně to smoukne tady to, úplně luxusně. A tady je právě výborný to, že my když to hodíme, a jsem někde tady, tak to bouchá. A tady je právě výborný ten moment překvapení, jo, protože tady když stojí ty dva policajti a takhle jim to tady nabouchá, jo, protože ono to v koneční fázi bude vypadat nějak takhle. Tady bude jeden smoke,
tady bude smoke, nebo nahoře v heavenu, a tady bude smoke, jo. Takže oni, když tady ty dva chudáci stojí a najednou to tady takhle pobouchá, my tady nalítneme v 5, jo, tak podle mě nebudou vědět, co se děje, no. Kdybychom nesmokovali tohle, tak je ten heaven, jo. Přijdete sem, skočíte na ty palubky, opřete se o tohle. A tady, jak je ten most, tak tady na tu hranu, přesně doprostřed, jenom pustit. Nádherně to tam zalítne. Já pak teda zkusím tady navrhnu nějakou taktiku, co byste si zítra zkusili. Asi pojmenoval bych to B klasika, prostě v 5 na to Bčko. Domluvit se, kdo bude stát, kdo co smoukne. Jo, to pak budu řešit dál. Teďka ukážu další smoke. Budeme smokovat to Bčko. Tak, každopádně, jeden tady. Zamíří tady na toho Hibnera, na tady ten, nahoru. A na ten druhej drát, jakoby od zhora. Nádherně to smoke na tady ten plant. Jo, to je první. Potom, druhýho musíme mít tady. A ten bude mířit tady pod ten most. Všimněte si, tady je jeden, druhý, třetí. Tak na ten třetí takhle přesně na něj, na tu hranu. Vidíš to? A nádherně to smoukne. Výborně. Úplně výborný. Prostě není tady přes něj vůbec kde vidět nic. Krásně smoukne mid s hajzlama, že si vlezeš na tady tu skluzavku. A podíváš se, tady taková hrana toho baráku. Tak po tady ty šedivý levý hraně nahoru. A míří se to na tady tu větev, na tady tu spodní, jo. Takže tady nahoru na tu větev hodíš a nádherně to zalítne až sem. Takže tady je to kompletně smouklý, z toho hajzlu to je smouklý, takže tady je výborný, že my můžeme okamžitě běžet. Tady toho kokota, co bude stát někde tady, prostě oběhnem, jo, a už jdem na ten site a můžeme mu dát klidně záda. Jo, a pak se postará o to druhého, co bude tam longu. Takže taky každý to musí mít na 100% fake smoke na B, jo. My když sem přijdem a otevřeme tady toho na midě, tak sice nevím, jak to stihneme, ale bylo dobrý, kdyby jsme to se nějak naučili. Tak tady z toho místa, tady se musí vystřídat 3, no. Je potřeba jít přesně sem, doprostřed tady toho panelu. Podívat se na tady ten barák. A první smoke se hází podle tady té rejhy. A všechno se to dělá na vrchol tady té špičky, jo. Takže první je tady ta. Tak krásně dolítne sem na ty toxíky. Takže tady ten smoke je teoreticky stejný, jak se hází odsad, jo? Úplně stejný. A on je právě prdel, že hned se musí naběhnout další. A tady je takovej, já nevím, co to je, nějaký panel, no prostě takový, je to záchytný bod podle toho nahoru, taky to samý. Tady ten smoke je normálně side. Jo. A pak je tady ještě jeden třetí. Taky doprostřed. A je to tady takový billboard. Tak takhle na začátku toho billboardu, nahoru. Hodit. Jo. A ono to smoukne krásně. Ajajaj, tak ještě dál, ty brďo. Tak tím pádem to není začátek billboardu, ale tak nějak v půlce toho billboardu nahoru. Tak nějak tady. Aby se to odrazilo to pekno. Jo, to je ono. Jo. Takže podívejte, co to udělá za prasárnu, když to tady takhle nasmoukujeme ve 3. Jo, takže tady první. Druhý. Třetí. Jo, se podívejte, co to udělá, jo. Jo, kompletně celý plant prostě zasmokovaný. Jo, myslím, že tohle hodně zmate. A myslím si, že když hodíme díko, jo, že by tam měl doletět taky. Takže když to v těch smokách ještě bude střílet, jo, tak si myslím, že to je výborný, no. Luxusní smoke. Je potřeba se jít sem před tu lavičku, opřít se o tady ten roh, takhle. A teďka zamířit tady ty borce na ty nohy, ale v kleče, jo, kleknout si, zamířit na ty nohy, jenom se zvedneš, hodíš. A luxusně to zapadne sem. Jo. Takže tohle je bomba. Tady ten. A ten se dělá tak, že je potřeba jít na tu lavičku dopředu, jo. Dopředu se o ní opřít. Zamířit tý borce v kleče na kozy. Jo. Tak nějak na hrudník prostě na kozy. Zvednout se.
hodíš. Jo, a když to vlastně propojíme s tady tím, jo, když ten druhý hodí na ty nohy, takhle na ty boty, jo. Tak to dělá vlastně tady to. Jo, to je prostě kompletně ostřihnutý, jo. Tady prostě ten borec jak je, tak vlastně tady možná vidí na ten long, ale tam nikdo z nás nebude, že jo. A tady prostě hodně těžko, no, hodně těžko, jako to. Kouknout banku, taky jednoduchý. Zalezeš si do toho rohu a teďka doporučuji shiftem taky vylízt. A tak nějak za druhou polovinou toho levýho Ačka, jo, aby to bylo tak nějak tady ta hrana prostě. Aby to nebylo třeba úplně takhle na prostředek a trošku může být víc. A teďka tady na ten růžek, nahoru a míří se tady na tu větívku, jo. Takže tady na tu, ona je docela taková, má dobrý tvar, docela dobře vidět. Takže na ní nahoru hodíš, ono to krásně zalítne do té banky. Jo, tady třeba, že teď se mi to úplně nepovedlo, že tady je díra. Jo, takže to chce vychytat, ještě jednou to hodím. Tak asi třeba stopnu takhle ještě víc. No, zkusím to právě, nebo míň to zkusím. Jo, a takhle trošičku níž, na tu větívku. Jo, teď se mi to odrazilo tu zem, jo, teď je to super. Teď je to úplně kompletně vysmoukovaný. Jo, takže, no to je docela rychlý smouk, to zdá těžký, ale fakt když přijdeš, vyvolkuješ to na ten prostředek, takhle, zamíříš na tady tu lajničku, takhle. Jo, tak když se to odrazí o tu zem, tak to je fakt ideální. Když tady budeme postavat, jo, tak tady většinou je to otázka času, že oni když jdou eko, tak třeba vyběhnou strašně rychle, tak aby se to vyplatilo. Tak je potřeba ten, co běží druhý a bude nahoře. Tak když tady poběží, tak je potřeba, aby se tady zastavil těch dveří, namířil na ten třetí balkon, jenom to hodil a běžel. A ten smoke nádherně zapadne sem, jo. To je docela easy. Ale je potřeba stát, jo. Jakmile se rozběhneš, tak to přeletí, jo. Takže potřeba zastavit, na třetí, hodíš, běžíš, jo, máš ho tam. Úplně easy. Jo, mezitím se tady naskládáme pěkně. Jo. A už to stříš. A jinak když tady ten dole klečí, tak je tady tuším vidět zhruba takhle, tady bylo vidět. A když stojí, tak já nevím, myslím, že to bylo takhle, no. Jako je to boost jak svině. A ten druhý ve stejný vejšce, když takhle vezmu, tak by bylo dobrý, kdyby jsme zkoušeli tady boostovat na tohle. A tady by stálo Vipo. To byl podle mě výborný boost. Ten by mohl střelit tady dolů. A pak by byl třeba jeden tady. A hlídal prostě ten short, no. A mohli si vypomáhat ty lidi. Další výborný smoke. Tady jde o to, že když když zkusíme tady ten boost, jo, že tady budeme mít Vipko, nebo cokoliv jinýho, tak aby nám neproběhli, tak to už jsem právě ukazoval tady ten smoke, jak se to smokne sem. A pak tom by bylo úplně nejlepší je tady zadržet, když tady budou třeba 3 a vystřelíte všechny 3. A to by bylo dobrý. Že když se fakt domluvíme, že tady 2 poběžejí, hned na tom CT spanu, když se domluvíme, tak jeden, co bude třeba tady na ten mid nebo na ten long, si vyskočí sem. Dá si crosshair přesně pod sebe, aby se prostě nedal hnout, jenom se s ním dalo dělat tohle. A zase navolkuje takhle přesně na to, na tady ten okraj. A zamíří špičku tady toho stožárku. Hodí, ono se to odrazí tady o tu garsonku, ale jo. Nádherně to tady takhle vysmokuje. Taky výborný smoke, výborný. Smoku všechno, teď vám tady ukážu jeden libový flash, který vyflashuje kompletně celý Bčko. Je potřeba se postavit tak nějak sem doprostřed té roury. Tady ten panelek si spojit s tím stožárem. Zamířit takhle nějak na výšku toho druhého kruhu. A hodit ten flash s tím, že udělám krok dozadu, jo. Takže by to udělal právě takhle. A tady je právě libový. Že když mi tady poběží, budeme to rašovat, tak nás to nevyflashuje vůbec, jo. A teď si myslím, že 100% to vyflashuje tohohle týpka, jo. Tenhle dostane úplný mlíko, když bude čumět sem dolů. To samý si myslím, že tohodle, jo. Ten, když bude čumět na short, taky, totální mlíko. Tady ten, no ty vole, tak tady ten, když bude čumět, dostane taky totální mlíko. Tady ten už asi, tady ten ne. A co tady? No ty vole, a tady tohle dostane taky, no takže úplně všechny to vyflashuje. Prostě výborný flash.
kdekoliv, kdo stojí, tak prostě dostane totální mlíko. A my pop flash, kdybychom chtěli jít na long, tak je potřeba se postavit někam sem, zamířit si někde tady, na výšku té koule, a zase hodit ho s krokem dozadu a hned jít. A ten flash vlastně tady, když bude borec, dostane mlíko. Tady dostane mlíko. Tady dostane mlíko. A když bude třeba jenom takhle pikovat, tak taky dostane úplný mlíko. Jo. Takže další výborný flash. Pokud to budeš prostě snajpy odtať a vyběhneš tam víc, dáš jednoho a už ti poběží, budou tě rašovat dva. Výborná věc, schovat se sem, zamířit tady na to, s během to hodit a on ti bouchne, jsem se do toho podíval, a on ti bouchne výborně tady. Jo. Takže všichni, co jdou, ten flash je tak rychlej, že podle mě se ani stačí otočit, jo. Protože tam on víceméně vylítne a hned bouchne. Jo, takže je potřeba udělat to takhle. Jo, a když bouchne, hned vylezeš a prostě hnedka jim můžeš naložit s VIPem. První taktiku je potřeba si to nějak pojmenovat, jo. Normálně tohle bude klasika Bčko, se to bude jmenovat normálně v 5 lidech na Bčko. Je potřeba, abychom si to zítra rozdělili, kdo co bude hrát, ale já budu hrát 100% tohle. Já budu tady u toho sudu. A budu připravený hodit tady ten smoke. Jo. Tohle budu dělat já, to si vezmu já. Ale samozřejmě je potřeba, aby to měl každý, jo. Fakt je potřeba, aby každý ten smoke, co jsem tady dneska natočil, měl každý, jo. Takže, já budu tady. A pokud jste si všimli, tak Nogi je výborný open fragger, fakt výborný. A jak jsme to tady hráli, tak on vždycky, když ten long prošel, tak to otevřel, to se mi strašně líbilo. A proto chci, aby Nogi šel první. A smouknul ten tunel tady. Ono se to docela špatně smokuje, no, je potřeba, aby si to vyzkoušel. Je potřeba to hodit nějak jako už dřív do země, aby to nějak letělo sem. A potřebuju od tebe, abys prostě hlídal ten tunel, jo, tady. Mezitím se ostatní postaví. 3 lidi, my budeme tady, jo, Nogi tady, já u toho sudu. Pak, aby 3 lidi šli tudy. Pozor na ten ráž, jo. A jeden smoukne tady. A bude to hlídat. Druhej si vleze sem. A na to hýbnera zase smokne ty toxiky. Jo. Ne hovno, to je plant. Smokne plant. Takže to je jeden. A druhej odsaď smokne ty toxiky. 1, 2, 3. Jo. A v ten moment, jak to hodíme, tak já okamžitě běžím dolů, tady, stoupnu se tady na ten flash, hodím ho, v tu chvíli, jak bouchne, tak ty Nogi vyběhneš. Musíme to stihnout hlavně v tu dobu, co tady bude ten smoke, jo, aby jsme neběhali prostě na ránu, jo, musí to tady být zasmokný a probíhat ještě tím smokem, jo. Takže jakmile bouchne ten první, tak ty už to tady vytahuješ. Oni budou pravděpodobně flashlí. A já jak to hodím? Okamžitě hodím druhej. A v tu chvíli, jak bouchne ten druhej, tak už to vytahujte i vy z toho shortu. Akorát tady fakt pozor, protože tady vás to vyflashuje. Tady je fakt potřeba, klidně až i třeba na ten druhej, no. Prostě být tady připravený, aby vás to neflashlo a až na ten druhej to prostě vytahovat. Takže dokončím to, tady ten to bude vytahovat, okamžitě to plantne a dolíme se, že to plantne. Stáhne se sem do téhle pozice, jo. Bude hlídat záda, protože on uvidí, jestli poběžej tady nebo do longu a zároveň uslyší i ty dveře, jo, takže to je prostě takový zadák, no. Potom, tady ten, co tady byl předtím, tady bych dal vypo, co smoukovat ty toxiky. Okamžitě by to vysunul a dělal supporta tomu plantu, protože tady je jediný místo, odkud toho plantera můžou trefit, jo. Takže on tady tím vimpem prostě ho může krejt a tam, když se někdo ukáže, tak je v prdeli. Jo, a tady ten třetí, co smokoval ty toxiky, tady ten by měl udělat tady tu pozici, jo. Tady měl byl takhle bejt, schovaný a prostě takhle to tady vystřelovat, jo, protože já to dokončím, tady je teda
z Heavenu ho můžou dávat, jo, z jediného místa. Ale to dokončím tady tím, že až mi tady půjdem s Nogenem, tak já chci, aby, jelikož to bude tady takhle smuklý, tak já chci, aby Nogen prostě to tady vytáhl a zabil tady toho borce, co byl buď tady, nebo tady dole, případně v Heavenu. A pokud je zabije, chci, aby držel tady tu pozici, jo. Já budu hned za ním a budu mu dělat supporta, jo. Pokud on někoho tady nezabije úplně, já ho dorazím, ale nebudu tam chodit, stáhnu to a já budu držet tady tu pozici, s tím, že budu pikovat ten Heaven a budu se dívat na záda, jo. Takže když to vezmu, tak tady budu já, tam bude Nogen, tady bude pátý, tady bude to Vipo a tady bude Planter, jo. A ještě abych to dokončil, pokud oni budou mít Echo, nebo to bude třeba druhý kolo my budeme mít Force, tak jak jsem tady ukazoval tady ten smoke toho Plantera, tak bych to třeba nedělal, ten smoke bych ušetřil a mezi tím, co by to plantl, vrátil se sem do téhle pozice, tak se udělal ještě jednou výborná věc, že by šel sem do smoka. Smokl ten Heaven, jo. Smokl by ho, okamžitě by šel zase sem takhle. Normálně to tady kryt, jo. Ještě bych tak nějak se chtěl domluvit, jak bychom bránili ty planty. No, ačko je asi jasný, to nám docela vycházelo, prostě tady to Vipo, já nevím přesně, kde to tady kdo hrál, jo. Jo, prostě na longu Vipo. Já jsem to vždycky hrál tady, jsem si vyběhl sem. Hrál jsem to takhle, že jsem si koukal sem. Tady jsem se vůbec ani neukazoval, jo, protože je to strašně nebezpečný, tam jestli pěkné Vipo, tak je po mně. Hrál jsem to prostě takhle v klidu, tady konektor jsem si hlídal, když mi vyšli 3, jednou jsem dal, okamžitě jsem se stáhl tady za to, hned jsem se kouknul, třeba sem, jestli už mě nerašuje, jo, a už jsem se postupně prostě stahoval do toho plantu, jo. Takže já klidně to budu hrát takhle tady, na tom midě, jo, je to jedno, můžeme se prostřídat. A pak to Bčko, no. To Bčko, se mi dá se hrát ve 3 lidí s těma boostama, no. S tím ale teda, že bychom to museli měnit, jo, protože největší píčovina je prostě 10 kol po sobě, ten plant brání na stejném místě, protože ty lidi nebudou blbí, jo. Kort, ty si budeme hrát ty facety, kde budou sehraný týmy, jo. Když jako tady se vypustíme 2 kola po sobě, jo, tak to třetí nám to 100% nevyjde. A to si myslím, že ani už to druhý, jo, že prostě nebudou tak blbí a okamžitě se tam budou dívat, jo. Bych to hrál jakoby co nejvíc těch 3, no, prostě dělal ty boosty, no, že tady to je fakt jako výborný na to, jo. Buď můžeme dát jednou sem, tady myslím, jestli tuším to hrál Nogy, jestli to hrál tady, jo, normálně bych to takhle zase tady takhle vypikoval, zabil třeba jednoho a okamžitě to stáhl takhle sem, jo, prostě na jistotu, jo, počkal si na ten rush, jo, a tady to ti zase paradoxně budou hlídat, pokud budou boostit tady ty 2, tak bych to zase přetáhl sem, jo, a hlídal to normálně odsaď, jo, protože můžeme ti pomoct tady a zároveň i ten short. Pokud by tady byli jenom 2 hráči, tak jeden může klidně takhle vyjít sem, piknout to, pokud jich tam bude víc, okamžitě to stáhnout, prostě schovat se klidně sem, jo. A zase si pomůžete, že jo, protože ty si budeš hlídat tady ten rush, že jo. No a tady ten ti bude hlídat záda, že jo, že když ti bude chtít jít odsaď, no tak dostane tamhle odsaď, že jo. A když vy to vydržíte, oba to stáhnete takhle, že bude jeden tady, jeden tam, jo, tak klidně nechte plantnu a my za těch 10 vteřin tady jsme, že jo. Už jsme zase v 5, jo. 2 nám můžou jít, jeden nám může jít tady, jeden tam, třetí konektorem, že jo. Takže prostě fakt být trpělivej a nechtít tou hrát všechno sám, no. Prostě hrát to co nejvíc týmově. Teda budou 2 na tom Bčku, tak můžeme dát samozřejmě tady ten boost, to jsem dělal s Jardou. Jeden si klepne tady takhle, kouká na ten konektor, druhý si vleze na něj a skrz těma hajzlama se dívá jakoby takhle na ty balónky tam, jo. Výborná pozice, jo. S tím, že teda budeme mít jednoho na tom longu, jo, zase jednoho, 2 zabijeme, už bych to stahoval, hned bych to zase stahoval. Ten na tom longu může to stáhnout prostě někam sem, tady, aby tam koukal, jo, a ty 2 už se zase můžou boostovat tady, jo. Takhle, kdo to ještě nezná, jo, jeden si vleze na něj, stoupne si, ten druhý vyleze a tak nějak vidí zhruba v tady tom úhlu, no. A
to je taky výborná pozice. Tady jak jsme se s Jardou busli, tak tady vyběh jeden, tady dva a absolutně netušili a vyndal jsem všechny 3. Fakt výborná věc. Jo. A hned jak to stáhneme, oni přijdou, už tady zase máme další 2 hráče z Bčka, jo, prostě zase týmově, tak jak by to mělo být. Jinak teda, pokud se domluvíme na klasiku na Ačko, všichni v 5, zase klasika, jeden normálně, hned na začátku kola tady zůstane, smokne ten mid, jo. Možná ho ani smokovat nemusí, jo, možná je to zbytečný, můžeme spíš zkusit tady to, tady s tou skluzavkou, jo, zase klasika. Jo, a zase 2 nám můžou jít tím longem, pomoci tady tím flashem, že jo. Prostě vytáhnout 2 long, 3 půjdou tady, jo, zase bych třeba tady pustil Nogiho jako prvního, který by to tady otevřel na tom midě. Jo, a já už můžu třeba tady zase být s někým okamžitě smokovat tady to. Jinak pamatujte si, že pokud byste v tu chvíli nevěděli, tak si vždycky vzpomeňte na to, že vždycky je to na ženskou. Jo, vždycky chceme píchat ženskou. A pokud chceme smoknout ten trak, což je vzádějc, tak dozadu. A pamatujte si, že kdybyste přišli a věděli, že to je ty ženský na ty nohy, jo, tak vždycky na nohy to je dozadu, jo. Dozadu na nohy a dopředu. Ježiš, no to je přesně ono, vole. A dopředu na kozy. Jo. Nogy už třeba to může být někde vytažený tady, jo. Už to tady třeba otevře za těma konťákama. Jo, no a my už tady prostě jeden z nás, jak to tady smokujeme, bude mít bombu, že jo, a už to tady plantujeme, no. Miráž, protože bych se s váma chtěl domluvit nebo říct vám o tom, že když budeme třeba ve 3 a bude plantnutý Bčko, tak nikdy bych neudělal to, že když bude jeden tady, druhý bude ještě na sajtě a třetí, nedej bože, na testpubnu. Nikdy prosím vás nechoďte sami, jo. Protože když tady vyjdete, trefí vás, potom dojde tady ten boom a nakonec poslední tady ten boom, tak to je úplně easy podle mě, protože si vemte, že když budete třeba téčko, budete kempit na party nebo za lavičkou prostě, za dodávkou, kdekoliv, jo, nebo v té kuchyni třeba rovnou. Jo, tak si vemte, jak z pohledu těch téček je to strašně easy. Když vám tady vyjde jeden, minus, jo. Teď jeden nahlásí na shortě, všichni 3 minus. Všichni 3 u něj budou vidět minus. No a poslední půjde třeba těm apartmánama, že jo, tak taky minus, jo. To je prostě podle mě demence, prostě podle mě bychom se měli vždycky domluvit, taky záleží na čase, no. Pokud to je plantlí už dlouho, tak samozřejmě to musíme zrychlit, ale pokud je čas, tak prostě opatrně, pokud je tady ten už tady, tak prostě opatrně třeba zůstat tady, hlídat si to, počkat než tady ten z toho sajtu doběhne, jdem na ten short tady, jo, a ten když už je na tom shortě už zase opatrně, tak třeba se tady dívá, jo, hlídá se a počká se třeba na toho třetího, co doběhne tady, jo, tento tady třeba začne volkovat takhle a řekne se prostě teď a všichni tam prostě nalítnou, jo, protože mám takovou teorii, protože je to úplně na stejném principu, je to podle mě úplně stejný, jako když vejdete do moře, stoupnete si prostě do vln, který máte, já nevím, někam nad kolena, jo. A podle mě to úplně ten samý princip, že když jsou malé vlny, tak to ustojíte, že jo, protože přijde malá vlna, po ní druhá, třetí a nic se nestane, jo. A to je úplně ten samý princip, jak když budeme chodit postupně po jednom. Kdežto, když přijde jedna velká, když půjdou všichni naraz, jo, tak co se stane, no, když přijde velká vlna, tak vás složí, že jo. Takže úplně na stejném principu to je, protože si myslíte, že jste třeba tady, najednou vám vyjde tady, tady a tady, jo, tak najednou blázinec, že jo, kam dřív, ty vole, jo. Teďka zjistím, že mi vyndali v kuchyni, tak se otočím takhle na kuchyň do tady toho, teď mě dá, že jo, ten z boku ze shotu, že už tam vyšel, no a ten poslední už to si vychutnáme, že jo, protože nebude defuzovat a jeden může koukat okýnko, jeden tohle a je prostě v prdeli, že jo. Jo, takže takhle bych to prostě tak nějak hrál, no.